Dobré, a dneska hrajeme jaký manky, semanky, jo, můžete vidět, semanky, já vezmu si baterku, nemůžeme zdrhat, dneska semanky, manky diggy, se můžeme vracet, i, budeme tu má, jak dovolí, Oši, jdu s vámi, Hoši, pojďte, Hoši. Hej, Hoši, myslíte? Ne. Kámo, to je dobrá hra. Půjdeme tam. Půjdeme tady, mě to zajímá. Tady kýka. Co? Aha. Držím T-kart. Hej, ukáž, co je tady? Tak. Počkej. Okay. Tam hlavně pozor. To něco procházelo. Tady pro... No, už to jsou dva? Hej, je tam. Hej, pojďte, je tam. Hej, pojďte, je tam. Die, nebo jak Die, nevím, jak se jmenuješ, ale pojď. Kámo, tam fakt byl. On tam fakt byl, kámo. On byl... To jsme v Půjdu za ním. Kámo, teďka jsem selekl. Kámo lidi, já jsem se normálně lekl. Jmenuje se to lobby. Hej, shop. Máme nějaký peníze vůbec? Asi ne. Okay. Jdeme. Co? Půjdeme tady. Tady mě to zajímá. Okay. Hej, je tady někdo? Jestli tady je někdo, tak zaplaskej, prosím. Se rád dozvědím. OK. Tady to vypadá docela nebezpečně. I tam. Teď jsme našli. Ale je to tady dobrý. Mám běhat. No, nacházím. Co to je? Kámo, co to je? Kámo, co to je? Lidi, napište do komentářů, co to je. Prosím, aspoň někdo, kdo to hraje. Kámo, co to je? Kámo, tady normálně bloudiště. Snad jdu zpět. Bloudiště. Kámo, to je strašidelný. Kámo, já se toho normálně bojím. Budeme radši hodně běhat, kámo. Ulovnám se. Pojďte. Třeba do výtahu. Zabíráme. Jdeme. OK. Ne. Dobrá.
No, on se nechal zabít. Že jo, pagánka. No. On jde dolů, jdeme dolů. Hej. A pojď, jde dolů. To jde dolů. Co to za místnost? Tady kámo. Kámo, říkal jsem sem. OK. Tam je? Kdo je? Hej, pojď do té trubky, ne? Kde to jsem? Jsou nějaký čudlíky. Co stane? Já se zasekla hra. Já se prostě normálně sekla hra. Je to normální? Se normálně sekla hra, kámo, co to bylo? Kam já tam půjdu ještě? Ne, tady hlavně ne, kámo. Je fakt ne. On potřebuje mít, zrovna. Komu se můžu jít? Pojď, zapínáme. Jdeme. Monkey. Liar. Napište v komentářu, prosím, monkey. Protože to... Kámo, letí. Pojď. Se zase propadla hra. Mám nějaký peníze. Já bych si jako něco koupil. Granáty, jo. Mám? Granáty. To já fakt nemám. Jak se pořídíte dolů. Cach. Nebo prosím, můžete mi napsat do komentářů, jak si dáváme penízky. Takže mě to zajímá. Kdo to někdo pošle dolů nebo nahoru. Hej, už je tma. Tak, převoláme výtah. Výtah, pojď sem. Tak, jdeme. On tady. Je tam někdo? Vypadá jak Huggy Wuggy prostě... On tady prostě speeduje. OK. Trošku nějak dlouho. Je tady někdo? Vypadá to moc bezpečně. Nechceme se mi to tady chodit. Kam tak to dáme? To okamžitě dáme. Kamo, je ještě tma. To se nedělá dobře. Až bude jakoby světlo, tak tam půjdu. Ne, tam nechoďte. Tam fakt nechoďte. Teď čistý tu. Kam šel? Ne, tam fakt nechoďte, kámo. Fakt tam nechoďte, kámo. Ne, on tam je. Hej, fakt tam nechoďte. Kámo, fakt tam nechoďte. Ne, ať tam. Ani tam. Tady.
Jsme tady. Nevítah. Jo, tady to bylo. Tady něco bylo. Si vezmem. Jsou nějaké věci. Si vezmem nějaké věci, jako. Možná nám k něčemu budou. Koš. Co za věci? Co můžu nabarvit? Hej, lidi, napište do komentářů, do čeho se mám nabarvit. Tretíkart. Jo. Tretíkart. Ne. Jo, on tam někdo je. Jen to jasný. Ne, to je zase tady. Se musíme vrátit. Ne, nechám se chytit. Ale budu to strašidelné. Ale máme ty kart? Prosím, máma. Jo, máma. To je důležitý. Já se pobávám, ale já to nebudu, já to říkám jak T-card jako Hello Neighbor, ale mám je asi jedno, no. Počkej, T-card. Jo, pojď tam. T-card. Kámo! No, hej, tady nemůžeš. Verbedáško, nemůžeš. Prochází se. Já mám T-card. Můžu si odenknout. Nevadí ti, že půjdu. Mám. Daj. T-card. Jdeme tam. Yes. Máme chill. Máme chill tady jako. Tady nemůže. Kámo, Kámo, viděli jste toho zeleného? Že jo, viděl jsi to, ne? Hej, je tam důl. Level 2. Mám level 2. Teprve. Jsem teprve T-card. Je tady nějaký T-card? Je tam nějaký T-card? Ano nebo ne? Šéfe, je tam T-card? Ta nemluví. Ale jako... Jdeme tam. Tady je voda. Tady je ta voda, kámo. Lidi... Benzín. Na se nechci. Komu jsem to myslel, že mi to udělá nějaký respawn. Jdeme to tady prohledat, že? Hej lidi, já se fakt... kámo, já jsem právě, že... Neříkej, že to musím udělat od znovu. Já nemusím, dobrý. Kámo, mám štěstí, jinak už jsem fakt byl naštvaný. Ale fakt lidi. Ok, jdeme doprava teďka. Doprava. Kam tady mám? Jde po mně. Jo, jde po mně. Jo, jde. Je po mně. Se ta propadne hra. Jo, ok. Tak jdeme se nabarvit. A pište do komentářů na jako... Ukáž. Klobouk si dáme jako. Hej.
Já se nabarbím asi na bílou. Dám bílý, nebo... Budem červený, ne? Budem radši... Zelený. Jo, černý. Takhle vypadá mega dobře. Co ještě můžeme udělat? Můžeme ještě něco udělat. OK. To je dobré jako docela takhle mix. Já to nemám. Hej, já si srandu. Mám to? Jo, mám to. Okay. Vypadá dobře, ne, lidi? S tím kloboukem se nehodí. Mám těch kart. Mám to ví. Kámo! Jdeme to asi prohledat. Kámo, jsem uhnul. To je dobře. OK, tady nemůžem. Nikdo. OK. Hej, prosím. Kámo, za Robuxy se pokadil. Už tady běží. Už tady je. Zatím jdeme nahoru. Mě zajímá ještě další nějaký věci. To jsme ještě neviděli. Všechny. Tady. Já jenom podám nahoru. Tím víc, tím líp. Podám tady. Co tady je? Nic se tady neděje? Nebo co? Tam je manky. Jdem tady. Vrátíme se zpět. Ne! On jde po mně. Nechám se asi chytit. Ups. Asi jsem se musel nechat chytit, kámo, protože to je creepy tohle, kámo. Tahle hra je fakt creepy. Jdem tam si Hej, půjdeme radši tam, no. Půjdem dole, tam jsem to ještě neviděl. Pojďte, go. Jdeme. Tak, tam buď. Nepůjdem tam. Tady bude... Ten jiný. Tam bude. Teďka je takový světlo, takže tam půjdem. Tam je světlo, takže půjdem. No. Půjdeme ještě dolů. Jo, kámo, to bude zajímavý. Že jo, lidi? Kámo, já jsem tady slajmý. Kámo, opice, manky. Kámo, teďka to tady jdeme prohledat. Můžu vzat? Čau, manky. Kámo, to jsou nějaký tupky. Hej, kámo, že tady je nějaký zajímavý. Budem tady. Tady jsme to vybrali. Tady někdo tady vybral.
Drahami. Bude po mně. Trubka. Jdeme dolů. My jdeme do 4. Nebo my půjdeme až. Jo, tady je zase ono. Co to je? Vrátíme se radši zpět. OK. To bylo zajímavý. Kamo. Tam bude dlouhá chodba. Exit? To nebude exit. To je takový jeden triček. Maximálně. Open. Zavřeme to radši. Čau. Tam je, on tam je. Takže máte někdo tý kart? Sama si získal. No, on 10 korun. Kámo! To jsem jako vyděsili. Když děláte slide, tak vás to zpomalí hrozně. Podívej. To zpomalí. Kámo! Kámo, byl tak blízko. Bunda. Nejsem nebudu radši koukat to závěr. Jde jenom takhle. No. Já na směru DT kart. Je tam? Okay. Tak zavolejte, ne? Asi. Jo, jste zavolali. Kde je to? Píp. Tak. Krása. Už tady něco je. Berem všechno. Ale mám 10 korun. To je dobré. Jestli můžeme koupit něco tam. Jo, chybně. Jo, to jsem přímo potřeboval. OK. Takže my se podíváme logicky do shopu. Něco prodal. Kam se všechno drahý. To je něco levného. Drahý tam. Tam to má levný. Tam třeba von to má levný. Nemá? Jo, tady. Co chci něco koupit? To je týmní ven. Kámo, to je mega hustý. No. Kam tady něco stojí 1 korunu. OK, máme jenom 10. To nám je docela fuk, bo je to špatný. Já radši půjdu nahoru. Ne, tady. Prama. Počkej. To je level 1. Zkusíme dostat ten kart.
černo. Kam to divno. Tak černo. O, jo. Hej, radši půjdeme tam. Kam mlčím. O. Mně přijde divný prostě tak černý, kam je. Tohle hraju jako poprvé a dostal jsem T-card. To je fakt super. Super duper. Jsem T-card 1. Prostě nějaký T-card je. Tam je? Okay. Už já se konec našeho videa, čau.